Megatrefa, to je hra od Fortuny, v níž hrajete o jackpot, ten je aktuálně 350 tisíc korun, musíte ovšem trefit 6 přesných výsledků vypsaných zápasů. Aby se vám lépe typovalo, tak vám s ním pomůže Honza Blažek. Honzo, vítej. <laughs> Děkuji. <laughs> tak, super. Jaký jsi typer, mimochodem? Ty jo, jako i... já nesázím teda nikdy, mm -hmm. nikdy jsem nesázel, ale většinou mi typy vycházejí. Vycházej. No Takže tak podle... pojďme se na to podívat a uh, uvidíme. Tak Opava Karviná, jak to dopadne? Já teda přeju po té face, jak říkal trenér, že se zvednou a já věřím, že vyhrajou 1-0. Opava. Amen, mm -hmm. opava. E, baník Dukla. Dukla ještě nemá ani bod. Dává si hodně vlastních gólů. Baník Dukla. E, já jsem teda, co jsem se říkal, bavil v Ostravě. Nehrajou jakoby nějaký hezký fotbal, ale hrajou to dopředu. Bojovněj tým. A doma, doma je převácou. obrana, obrana Dukly a dole trošku, jak si myslím, že, že jasně vyhraje Ostrava. Kolik? A 2-0 určitě. 2-0. Příbram Liberec. Příbram doma, famózní. A teď na Spartě je 2-2? Já teda přeju, přeju Liberci, ale Příbram hraje dobře teďka je ve formě. A doma to potvrdí a vyhrávají 2 uh -huh. Teplice, Slávia, takový šláger kola. Ano, je to takový šláger. Já věřím Slaví, že, že navážejí i na Spartu, jak tam hráli. Uh -huh. Že Teplice doma, doma sice možná dají gola, ale slávě tam hraje jedna Dobře. Plzeň, Mladá, Boleslav. Plzeň, Mladá, Boleslav. Plzeň se poslední čtyři zápasy 1-0 jenom, ale, ale, když jsem viděl obranu Boleslavy, tak si myslím, že to bude jednoznačný a bude to 3-0 pro Plzeň. 3 pro Plzeň a Jablonec Olomouc, ještě jeden zápas. Jablonec Olomouc. Jak jsem tady trošku říkal, že nevěřím Jablonci, ale tenhle zápas bude, bude remízový, si myslím, a bude to 1-1. Jedna jedna. Tak, tolik tipy Honzy Blaška, držíme vám palce.